Pokoj vám, bratři a sestry. Vítám vás na dalším přenosu bohoslužeb z Apoštolské církve Oldřichovice. Mějte požehnaný čas. Dneska se budeme zabývat úsekem z písma z Evangelia Lukáše 7. kapitoly, kde si ukážeme na pár takových podstatných věcí, které jsou důležité pro náš život, jako je víra, jako je důvěra, jako je poddanost Božímu slovu. Tak dovolte, že na úvod se krátce pomodlím. Pane, my tě vítáme uprostřed nás. Děkujeme ti, že můžeme být v té těžké situaci spojení skrze techniku. A tak tě prosím, aby si požehnal naše domovy všude tam, kde jsme teďkom spojeni skrze internet. Pane, my tě prosíme, aby si byl uprostřed nás, aby zmluvil k našim srdcím. My chceme tě následovat, chceme tě více poznávat, chceme jít tvou cestou. Požehnej tento čas, který teď chceme mít u tvého slova. Tobě sláva a čest, Pane. Amen. Stále chci být tam, kde mě chceš mít a tvou lásku navždy mít. Tam, kde tvoje sláva přebývá, chci být. Toužím stále vidět víc a víc, jak svou milost rozhojíš. Přítomnosti tvé chci navždy stát, chci být. Stále chci být tam, kde mě chceš mít a tvou lásku navždy mít. Tam, kde tvoje sláva přebývá, chci být. Toužím stále vidět víc a víc, jak svou milost rozhojíš. Přítomnosti tvé chci navždy stát, chci být. Ať tvoje sláva přijde k nám a naplní srdce strápená. Ať přijde tvoje království sem k nám. Boží národ povstává svým duchem, Pane, obnov nás. Tvůj lid volá, vítězství je tvé, vítězství je tvé. Stále chci být tam, kde mě chceš mít a tvou lásku navždy mít. Tam, kde tvoje sláva přebývá, chci být. Toužím stále vidět víc a víc, jak svou milost rozhojíš. V přítomnosti tvé chci navždy stát, chci být. Ať tvoje sláva přijde k nám a naplní srdce strápená. Ať přijde tvoje království sem k nám. Boží národ povstává svým duchem, Pane, obnov nás. A tvůj lid volá, vítězství je tvé, vítězství je tvé. Ať tvoje sláva přijde k nám a naplní srdce strápená, ať přijde tvoje království sem k nám. Boží národ povstává svým duchem, Pane, obnov nás, a tvůj lid volá, vítězství je tvé, vítězství je tvé. Svět neměl co dát a já to chtěl vzdát. Ty jsi přišel jak král, do rukou mě vzal. Tvá milost je víc, než dokážu říct. Až na kolenou rozumím, tak svým životem naplním.
Stačím říci všem, že jsi tu každý den. Tvoje láska, ona uzdraví a vysvobodí. Tvoje náruč je to, kde chci být a neodejít. Budu zpívat a chválit tě dál za všechno, co zdal. Proč bych se bál, když se mnou je král? Tak nekonečný pán, můj oceán. Do života dal si radost a vzal si minulost mou, už nebloudím tmou. Tvá milost je víc, než dokážu říct, až na kolenou rozumím. Tak svým životem naplním tvůj sen. Toužím říci všem, že jsi tu každý den. Tvoje láska, ona uzdraví a vysvobodí. Tvoje náruč je to, kde chci být a neodejít. Budu zpívat a chválit tě dál za všechno, co zdal. Proč bych se bál, když se mnou je král, tak nekonečný pán, můj oceán. Tvoje láska, ona uzdraví a vysvobodí. Tvoje náruč je to, kde chci být a neodejít. Budu zpívat a chválit tě dál za všechno, co zdal. Proč bych se bál, když se mnou je král, tak nekonečný pán, můj oceán. Takže ještě jednou, bratři a sestry, pokoj vám. Jak jsem už řekl, dneska bych rád se spolu s váma zamyslel nad 7. kapitolou Lukáše. Bude fajn, když si otevřete své Bible doma a můžete si ty texty kontrolovat. Je to celkem 50 veršů, takže nebudeme to číst celé. Já vytáhnu jenom několik pár veršů z těch 4 příběhů, které tady jsou popsané, protože je spojuje jedna velmi důležitá věc. A to je to, že rozhodující pro to, aby Bůh jednal v našem životě, je na prvním místě víra. Naše víra, náš postoj k Bohu, náš vztah k Bohu. A tak pojďme se podívat na prvních pár veršů. 7. kapitole Lukáše. Čteme tam toto. Když to všechno svým posluchačům pověděl, odešel do Kafarnaum a tam měl jeden setník otroka, na němž mu velmi záleželo. Ten byl na smrt nemocen. Když setník uslyšel o Ježíšovi, poslal k němu židovské starší a žádal ho, aby přišel a zachránil život jeho otroka. Zřejmě jste už to slyšeli, ten příběh, četli jste ho. Podstatné je to, že byla to docela nezvyklá situace v té době ohledně kultury a zvyklostem, protože setník byl římský důstojník armády, která okupovala toto území. Byl to člověk, který by měl být správně nenaviděný Židy.
A přesto čteme, že v tom Kafarnaum ten důstojník byl velmi zvláštní člověk. Jednak mu záleželo na svém služebnictvu a zřejmě ten nemocný, na smrt nemocný služebník byl jeho oblíbenec, aspoň tak to vnímám z toho textu. Ale zvláštní je i to, že Židé z toho města si ho vážili a spolupracovali s ním. Oni ochotně šli za Ježíšem a žádali ho a říkají Ježíši, tady to je ve 4. verši, říkají Ježíši, potom ti židovští představitelé toho Kafarnaum, je hoden, abys mu to udělal, neboť miluje náš národ a synagogu nám vystavil. Čili byl to člověk, který nebyl despota, byl to člověk, který viděl i lidskou potřebu. Ale to důležité je, že cítil s tím svým služebníkem a rozhodl se dělat maximum, udělat pro to, aby toho člověka zachránil. V té době nějaká lékařská věda nebyla na vysoké úrovni a tak člověk, který byl vážně nemocen, většinou byl odsouzen ke smrti. A je zvláštní a stalo by to za to uvažovat. Čteme o tom, že setník, když uslyšel o Ježíši, tak jeho první reakci bylo poslat za Ježíšem, aby přišel a zachránil toho služebníka. Otázka je, co všechno slyšel o Ježíši. Je patrné, že byl přesvědčen o tom, že Ježíš je ten, který může pomoci. To se zřejmě už nedovíme, co všechno tehdy za zprávy chodili po Galileji ohledně Ježíše, kdo to byl. Určitě ho měli, většina lidí ho považovala za velkého proroka, za toho, který činí veliké věci. A tak ten římský voják uvěřil té zprávě, že Ježíš je ten, který může pomoci. A to je to podstatné. Slyšet správnou zprávu, tu pravdu o někom, vypůsobí u člověka, že se potom chytne té naděje a jedná podle toho. Takže co se můžeme z toho příběhu poučit, co pro nás je důležité? Tak zaprvé je to ten soucit toho setníka. Soucit je něco, co dneska moc není populární pojem. Dnešní společnosti a žel i v křesťanských církvích velmi se projevuje to, že lidi jsou sobečtí. Jsou koncentrovaní na sebe, jsou soustředění na svůj život a nějaká lítost je jen něco formálního. Nějaké soucit s lidmi je vzácná věc. Většině lidí je docela jedno, co se děje s jinými lidmi. Naopak, když se nějaké věci dotýkají konkrétně mého života, tak reagují často velmi podrážděně a jsou schopni křičet a jakmile hrozí nějaká újma nebo něco, co bychom měli dát jako oběť pro něco, obětovat se pro někoho, tak se lidé spíš zlobí, než se pokořit a věnovat něco pro druhé lidi. Projevit soucit. To je, jak nás Boží slovo učí. Radujte se s radujícími a plačte s plačícími. Není to samozřejmost a je to výzva pro každého z nás. Nebyt lhostejný. Lhostejnost totiž je docela velkou brzdou v tom, aby Pán Bůh něco mezi náma dělal. Když se modlíme, tak když se přimlouváme za druhé lidi, soucit by měl být ta pohnutka, která nás žene k tomu, že budeme věnovat modlitbám čas, že budeme ochotní pro lidi, kteří jsou v nouzi, pro ně něco udělat. Jak těžko dneska je
vyprovokovat lidi k tomu, aby vyšli ze svých pohodlí, ze svého komfortu a šli něco udělat. Obětovat sám sebe, přinejmenším aspoň trošku času. A nemluvím už o financích nebo o nějaké námaze. Ale to charakterizuje naši kulturu a hlavně křesťanskou kulturu, že nejsme lhostejní. Prosím, nebuďme lhostejní vůči lidské potřebě. Pán Ježíš všude, kudy chodil, byl nám příkladem v tom, že mu nebylo jedno, v jakých podmínkách a v jakých situacích lidé žijí. A kdykoliv čteme o tom, když dělal nějaké zázraky, když se udály nějaké veliké věci v životě Pána Ježíše, tak soucit Ježíše s lidmi, kteří se trápili, je velmi patrný. Buďme ti, kteří dokáží projevovat soucit v tom, že nás to posune k tomu, že budeme ochotní pro lidi udělat něco, cokoliv, co je potřeba. Často nás Duch Svatý povede k tomu, že budeme muset obětovat svůj čas, možná i peníze, možná i něco, k čemu máme nějaký vztah a věnovat to někomu druhému, abychom mu pomohli. To jsou hodnoty, které Pán Bůh v budoucnu jistě ocení. Znáte to, když čteme v Božím slově, že Pán Bůh ocení každou sklenici vody, kterou jsme podali tomu, který byl žíznivý. Druhá velmi důležitá věc v tom, aby Pán Bůh začal jednat a děli se veliké věci v našem životě, je naše víra. Je patrné, že setník uvěřil, že Ježíš je ten, který může pomoci. A tak prosil ty židovské představené toho města, aby šli Ježíše a přivedli ho. Byl ochoten se ponížit. On to mohl ze své pozice jako okupanta, jako vojáka, který měl pod palcem celé město, to nějakým způsobem nařídit. On mohl vlastně poslat vojáky, svou posádku, poslat vojáky, aby našli Ježíše a násilím ho přivedli do jeho domu. Ale on byl pokorný. On byl ten, který věřil, že Ježíš je ten, který může pomoct, a tak posílat ty Židy, aby poprosili Ježíše, aby ho přivedli k jeho domu. To svědčí o tom, že on skutečně věřil, že Ježíš je někdo neobyčejný. Nevím, jestli přímo věřil v to, že je Boží syn. Ono v té době ještě vlastně lidé o tom moc nevěděli, ale myslím si, že bylo patrné a i ten Říman věřil, že Ježíš je prorok Boží, skrze kterého Bůh jedná. A tak pojďme se podívat na tu druhou věc podstatnou pro náš křesťanský život. Naše víra. V co my vlastně věříme? Mnozí lidé říkají, že věří. No, všichni vlastně věří v něco. Ateisté věří, že Bůh není. My věříme, že Bůh je. Otázka je, kdo má pravdu, že jo? Stejně tak někteří lidé věří, že všechno povstalo a vzniklo tady skrze evoluci. Jiní věří, že všechno to udělal Bůh. Ale já nechci tady polemizovat o nějakých takových těch globálních věcech. Já chci mluvit k vám, kteří vyznáváte, že věříte v Ježíše, že věříte, že Bůh nad náma je. Ale i tady je otázka, čemu skutečně věříme? Protože naše víra je ovlivněna mnohými věcmi. A jedna z takových věcí, které nám překáží v tom, abychom skutečně věřili v Boha, který skutečně tak, jak on skutečně je, kterým je, tak je i naše tradice. Z těch všech příběhů, které dneska budeme tady připomínat, je patrné, že Pán Ježíš kudy chodil, tak přestupoval veškeré zvyklosti té doby.
To je docela zajímavá věc, že tradice, zvyklosti, určité pravidla, na které jsme naučeni, můžou být často překážkou v tom vnímat správně Boží vůli a to, jaký skutečně Pán Bůh je a co skutečně chce dělat. Protože jsme ovlivněni naší výchovou, to, jak jsme slyšeli zvěst, a my víme, že Boží slovo nás učí, že víra je ze slyšení a slyšení je ze slova Božího, že jo? A proto chci vám dneska říct, že musíme být velmi opatrní a moudří v tom, jak vnímáme vůbec Boží vůli a jaká je naše víra. V co ve skutečnosti věříme? Často říkáme, že věříme v Ježíše, ale jsme velmi ovlivněni tím, co nám o tom jiní lidé řekli. Už jenom dneska je velmi patrné, že mnozí lidé věří věcem a vykládají Boží slovo podle toho, s jakými lidmi se setkává. V jakých skupinách na Facebooku diskutuje a čte různé zprávy. Jaké knížky čte. A ne všechno, co vypadá zbožně, co vypadá křesťansky, ne všechno je pravda. A to si musíme přiznat. A já nechci tady polemizovat, kdo lže, kdo jenom chce prosazovat nějaké svoje názory a co je pravda, co ne, ale chci vám poukázat, abychom byli na to velmi, velmi opatrní. Protože to, co si možná neseme ze své minulosti, své představy o tom, kdo je Bůh a jak musí jednat, často bývá překážkou v tom, abychom Boha opravdu vnímali správným způsobem. Já za svůj život jsem musel mnohokrát měnit svůj postoj a přehodnotit své chápání Božího slova podle toho, jak mě Pán Bůh vedl a k čemu jsem došel. A Boží slovo nám říká, že je jenom částečné naše poznání. A jednou překážkou i v tom je, že nejen, že se dáme třeba svést nějakou skupinou lidí, kteří nám bude tvrdit, že když jsi křesťan, tak nemůžeš být nikdy nemocný, anebo když jsi křesťan, tak budeš mít tolik peněz, kolik si jen budeš přát. Známe ty směry a často i my letniční jsme obviňováni jinými křesťany, že se pouštíme do věcí, které jsou už za hranicí a tvrdíme věci, které nejsou pravda, protože často se stává to, že někdo se upne jenom na jedno konkrétní místo v Božím slově a na tom postaví celou svou teologii a všechny jiné argumenty odhazuje a postaví na tom bludné učení. A proto je tolik směrů různě i v křesťanství, vlastně v každém náboženství je spousta různých směrů, ať je to křesťanství, ať je to židovství, ať je to islám nebo jakékoliv jiné náboženství, tak je mnoho směrů, kdy lidé jenom na základě toho, že se upíjali na něco, tak na nějakou jednu věc, tak se ocitli na nějaké slepé ulici nebo na nějaké ve špatném směru. A proto je důležité, abychom si dávali pozor na to, aby naše vnímání světa, aby naše poznání neovlivňovalo to, čemu skutečně věříme. Často bývá překážkou i to, že když třeba jdeme se modlit za někoho nemocného, tak máme představy, že musíme být k tomu správně oblečeni, musíme mít správný postoj, musíme správným způsobem zvedat ruce a kterým směrem musí být otočena naše dlaň a jak vysoko musíme zvedat ruce nebo jak často musíme klekat nebo kolikrát musíme zopakovat tu modlitbu, aby byla vyslyšena. A to jsou všechno jenom lidské představy, které
které nám často můžou překážet v tom, aby Bůh jednal v našem životě. Podívejme se do toho příkladu. Pán Ježíš, když se rozhodl, že půjde do domu toho setníka, tak porušil veškerou tehdejší společenskou kulturní konvenci, která byla. Žid nemohl vstoupit nikdy do domu hříšníka, natož to ještě do Římana, který byl vlastně okupantem. A přesto Ježíš, když viděl, že setník je ten, který s vírou prosí o pomoc, tak šel. Taky nechápeme úplně ten postoj, že když Ježíš přichází do domu toho setníka, tak ten setník posílá ještě předtím své přátele s poselstvím: Ježíši, nemusí jít až ke mně domů. Nejsem hoden, abys vstoupil do mého domu. Dneska bychom tenhle postoj možná považovali za nějaké troufalectví nebo nějaké povyšenectví, že ani nechci, aby vešel do mého domu. Vždyť to nejslušnější je pozvat někoho do svého domu. Ale tehdy to lidé chápali úplně jinak. A pán Ježíš to taky tak přijal. Protože setník řekl takovou jednu zvláštní věc. Řekl: já vím, že když ty, Ježíši, řekneš slovo, tak se to stane. Cítíte tu víru toho člověka? Říká: Ježíši, já jsem taky voják a když dám rozkaz, tak se věci dávají do pohybu. A říká: když ty řekneš slovo, tak můj služebník bude uzdraven. A pan Ježíš to ocenil a říká: ani v Izraeli jsem nenašel takovou víru. Když se modlíme za jakoukoliv potřebu, ať je to nemoc, ať je to problém, ať je to cokoliv, modlíme se s vírou, že Ježíš skutečně, když řekne, tak se to stane. Často naše modlitby vypadají spíš jako věc, kdy zkoušíme. Kdyby jsme tak se pokusili o to, co by se možná stalo, kdyby jsme Ježíše o něco poprosili. Kolik pochybností v našich modlitbách často je. Bratři a sestry, bez víry se nemůžeme líbit Bohu. Když přistupujeme k Bohu, když přistupujeme k modlitbě, tak musíme v plné míře akceptovat Boha, že On je ten, který má autoritu, který může. A na jeho slovo se dějí pak věci. Tam je v tom příkladu, když mluvíme ještě o těch tradicích a o těch různých způsobech, jak věříme a přijímáme některé věci z Božího slova. Mnoho lidí je těch, kteří říkají: no když jsi křesťan, tak když se budeš za něco modlit, tak se to musí stát. Já tomu nevěřím. Já věřím, že Ježíš může udělat cokoliv. Ale věci se změní, nebo věci se dějou, když Ježíš řekne, že ta nemoc má odejít pryč. Ne, že když ty, jako křesťan, který si myslíš o sobě, já nevím co, řekneš, že ta nemoc musí jít pryč. Ano, já vím, je to pravda, že Pán Bůh nám propůjčil autoritu a máme jednat v autoritě Božího jména, Ježíšového jména, že když ve jménu Ježíše se přimlouváme za některé věci, máme zaslíbení, že se ty věci stanou. Ano, to platí. Ale pokud to není z vůli Boha, z vůli Ježíše, když to není z toho, že Duch Svatý nás k tomu vede, tak pak jsme zklamaní, protože se nic neděje. Máme zaslíbení, že když budeme ti, kteří jsou vedeni Duchem Svatým, ve jménu Ježíše přikážeme nemoci, aby odešla, tak ona odejde. Ale vždycky to musí být v pokání, v pokoře a v hledání, zda to Bůh skutečně chce. O těch zvyklostech, které velmi, velmi můžou překážet v našem životě, pak vidíme i v tom dalším příběhu, který tady je, že když ten sluha setníka byl uzdraven, tak čteme potom od 18. verše v té 7. kapitole, že přišli za Ježíšem učedníci Janovi a ptají se: jsi to skutečně ty? Jsi to skutečně ten Mesiáš, který má přijít?
To jsem nikdy moc nepochopil, jak je možné, že Jan stále pochyboval. Někdy, když se setkáme přímo s konkrétní situací, tak nám Duch Svatý dává poznání a je to něco nádherného, když nám Duch Svatý potvrzuje, že jsme na správném místě a že máme jednat tak, jak jednáme. A vzpomínáte, že když Ježíš přišel k Janovi, tam k Jordánu, tak Jan, když ho uviděl, tak hned prohlásil, tohle je ten beránek, který snímá hříchy tohoto světa. Když byl v té akci, když byl s Ježíšem, tak Duch Svatý ho vedl k tomu, že vynesl proroctví a všem oznámil, že Ježíš je Boží syn a ten beránek. K tomu vlastně byl určen a k tomu vlastně bylo to jeho celé poslání Jana Křtitele. Ale později posílá své učedníky a ptá se, jsi to skutečně ty, co slyšíme o něm? Nebudeme to probírat podrobně, protože s pochybnostmi se setkáváme asi všichni a čím víc jsme mimo Boží blízkost, tak tím víc pochybností do našeho života ďábel nějakým způsobem propašovává a tlačí do našich myšlenek. Ale co je zajímavé, je, že pak vznikla diskuze mezi Židy a Ježíšem o Janovi. A Ježíš jim říká nakonec té diskuze, tak co vlastně chcete? Jaký je váš postoj? Proč stále máte pochybnosti? Když se díváte na Jana, tak říkáte, je to člověk posedlý, protože nejí a jí jenom kobylky a neobléká se správně. A když zase mluvíte o mně, tak zase mě obvinujete, že se kamarádím s hříšníky. A co vlastně chcete? A podívejte se, je zvláštní verš 30., kdy pán Ježíš těm farizeům, kteří odvrhli Jana, a vlastně tady Ježíš jim říká, odvrhli to, co pán Bůh připravil pro lidi, tak v 30. verši je napsáno. Ale farizeové a zákonníci zavrhli úmysl, který Bůh s nimi měl, když se nedali pokřtít od Jana. A to souvisí s těma tradicema, s těma věcma, které v církvi si, každá církev si buduje, každá rodina si vlastně buduje své zvyklosti, své normy, své způsoby a často můžou být překážkou v poznávání Božího jednání. Víte, protože Bůh je ten, který je ten kreativec. Nikdo nebude modernější než Duch Svatý. Uvažovali jste o tom, že ten Duch Svatý, který na začátku byl u stvoření světa, dneska je ten, který je nejvíc a nepopsatelně, nesrovnatelně modernější, moudřejší, než je naše poznání. A Duch Svatý i v církvi vytváří stále nové a nové věci. A tak tehdy, za doby Ježíše, přišel pán Bůh s novou věcí, kdy Jan začal křtít lidi. A v tom 30. verši je napsáno, to je velmi zajímavé, farizeové, kteří to odmítali, oni se tomu vysmívali, tak Ježíš říká, zavrhli úmysl, který Bůh s nimi měl. Dejme si na to velmi velký pozor, abychom, když ctíme své tradice a způsoby jednání a způsoby chápání, jak by to v církvi mělo vypadat. Dejme si pozor, abychom tím neminuli to, co Bůh chce dnes v mém a ve tvém životě dělat. Protože Pán Bůh chce činit v našich životech nové věci. A netradičním způsobem. A jestli teď nechci, abych vyvolal tady nějakou bouřlivou diskuzi mezi křesťany, ale je k smíchu, když zbožní křesťané vyznávají takové věci, jako že Facebook je od ďábla a je to, co s tím nechtějí mít nic společného. Ale víte, kolik lidí používá a dokáže využít Facebook k tomu, aby zvěstovali Boží království?
Kdyby jsme odmítali internet, tak jsme dneska uzavření a celý rok se nevidíme. A přestože využíváme ten internet, který já pamatuju, teď je to necelých 20 let, kdy měli lidé vyučování v církvích o tom, jaké je to zlo a co za velké zlo to přinese. Každá věc může být nebezpečná, když ji zneužijeme. Ale Pán Bůh nám dává stále nové a nové způsoby, jak Boha poznávat a jak taky sloužit v církvi. A prosím, buďme ti, kteří se nebrání novým věcem v Božím království, protože Pán Bůh chce jednat v našem životě. A On jedná v našich životech. Jedná nadpřirozeným způsobem. Ale často to, že my věříme, že to musí být nějakým svým způsobem, až po několika písních a po několika hodinách modlitby nebo v určitém místě, protože na jiném místě to už nebude tolik požehnané. Různé takové představy máme o tom, že když to kdysi před 30 lety jsem já zažil takovým způsobem, že se to musí dít i teďkom. Ale mladí to prožívají zcela jinak. A buďme opatrní v tom, abychom kritizovali, abychom odmítali. Abychom nebyli takoví novodobí farizové, kteří tím, že to odmítnou, tak se minou s tím, co Bůh pro nás připravuje. Buďme na to velmi, velmi opatrní. Když čteme tu Lukášovo evangelium dál, tak máme tady ten poslední příběh od 36. verše, kdy Lukáš popisuje, že jeden z farizeů, to znamená takový ten ultraortodoxní žid, který vyznával takové radikální židovství, pozval Ježíše k sobě domů, což se neúplně často stávalo. Byl to zřejmě člověk, který byl docela otevřený těm věcem. Tak ho pozval na oběd a spolu tak seděli, tehdy zřejmě tak pololeželi nebo leželi u stolu a hodovali. A stala se tam taková ta zvláštní věc, že během toho rozhovoru, kdy probírali zřejmě mnohé důležité otázky a duchovní věci a záležitosti Božího království a probírali různé názory, tak najednou přišla hříšnice, o které všichni tam v tom městě věděli, že je hříšnice. A ta žena s pláčem začala líbat jeho nohy, začala ho mazat olejem a všichni z toho byli strašně pohoršení. Ten farizej si řekl, no tak teďkom jsem tě nachytal. On si to říkal sice v srdci, ale zřejmě Pán Ježíš potom s učedníky o tom mluvil, když to Lukáš takhle s jistotou píše. A je napsáno tady, že ten farizeus říkal ve svém srdci, kdyby ten člověk byl prorok, tak pozná, že je ta žena hříšnice. A nedovolil by jí tohle dělat. Vždyť je to strašná ostuda. A Ježíš ho pak dostal do úzkých tím, že mu řekl, to známe, co myslíš? Kdo bude víc milovat svého pána? Ten, který svému služebníku odpustil jen trochu, anebo ten, který mu odpustil velmi mnoho? Kdo ho bude milovat víc? Samozřejmě, čím víc nám Bůh odpustil, tím víc ho milujeme. Čím víc si uvědomujeme, jak velký dluh byl za nás zaplacen, tím víc si toho vážíme a milujeme svého pána. A pak mu řekl to usvědčující slovo. Říká tomu farizeovi toto. Když tato žena přišla, nebo teda takhle, když jsem přišel do tvého domu, tak si mi nenabídl, abych si mohl umýt nohy. To byla taková základní tehdy věc, víte, v té době, známe to z těch filmů, my, když přijdeme někde zvenku, tak si myjeme ruce, ale pro ně bylo velkou úlevou a takovým velkým
vyjádřením úcty a takovým pohodlím to, že jsi mohl umýt ruce po dlouhé cestě. A pan Ježíš řekl, když jsem přišel, nenabídnul si mi možnost si umýt nohy. Ale ta žena, když přišla, tak je skrápila svými slzami a utírala svými vlasy. Když jsem přišel do tvého domu, říká Ježíš, nepolíbil se mi si mě na přivítanou. Ale ta žena nepřestala líbat mé nohy. A když jsem přišel do tvého domu, říká Ježíš, nepomazal si mou hlavu olejem, ale ona pomazala moje nohy vzácným olejem. Dala vše, co měla. Dala skutečně to, co toužila dát svému pánu. Protože plakala kvůli tomu, že si uvědomila, jaká je hříšnice a že u Ježíše má odpuštění. A i dnes, když se setkáš s Bohem, nestyď se za to, že tě Duch Svatý usvědčuje z hříchu. Často se setkáváme s tím, že lidé, kteří se setkají skutečně s Bohem, tak jsou vedeni Duchem Svatým k tomu, aby plakali a prožívali to uvolnění skrze slzy, to odpuštění a očištění. A pan Ježíš té ženě tehdy řekl, tvá víra tě zachránila, jdi v pokoji. A dostáváme se k té podstatné věci, o které je celá ta sedmá kapitola. Tvá víra, která tě přivede k Ježíši, je to, co tě zachrání. Víra v Ježíše, ne v nějaké metody, ne v nějaké teologické skutečnosti, ale osoba Ježíše Krista. To je to podstatné. Ježíš mění své způsoby, mění své metody jednat s člověkem. Ježíš je ten, který nikoho nikdy nevyžene ven, když přijdeme k němu s naší potřebou. Máme to zaslíbení. Máme to zaslíbení v Matouši 11:28, kdy pan Ježíš říká, pojďte ke mně všichni, kdo se namáháte a jste obtíženi různými břemeny, já vám dám odpočinutí. Ježíš nám nabízí, že když s vírou k němu přijdeme, tak nám nabízí odpočinutí a očištění. V Janově kapitoli 6. kapitoli 37. verši čteme, všichni, které mi otec dává, přijdou ke mně a toho, kdo mě, ke mně přichází, já jistě nevyženu pryč. A to je to poselství dnešního dne. Ježíš jako osoba, Ježíš jako ten beránek, kterého jsme oslavovali minulý týden o Velikonocích, jako ten, který zvítězil nad smrtí. Ježíš je ten, který je pánem dnes, tady a pro tebe i pro mne. A když vírou přijmeš tu autoritu, když vírou přijmeš, že Bůh je ten svrchovaný, ten největší, ten úžasný, a vírou přijmeš jeho jednání ve svém životě, tak budeš zachráněn. Pane Ježíši, děkujeme ti, že nám znovu připomínáš, že ne podle našich představ, ne podle našich tradicí, ale ty jsi ten, který zná osobně každého z nás a zná naše problémy a její potřeby. A že v tobě máme všechno jako ovce u svého dobrého pastýře, který svůj život dává za své ovce. Děkujeme ti, že tě můžeme znát takového, jako pána, který má slitování, jako pána, který má řešení na každou věc v našem životě. Pane, prosím, dej nám milost, abychom se dokázali oprostit od všech tradicí, od všech představ a mohli tě poznávat skutečně takovým, jaký jsi. Pane, já tě prosím, aby jsi nám dával Ducha Svatého, který nám bude dávat poznání Božího slova, protože my potřebujeme, aby jsi mluvil k našim životem. Pane, prosíme tě, aby jsi provázal naše rodiny. My chceme svým životem přinášet tobě čest a slávu. A dej milost naší zemi, aby mnozí lidé poznali tebe.
jako toho, který přináší uzdravení, vysvobození a záchranu. Amen. Buďte požehnáni. Pojďme ještě Pána oslavit jednou píseň na závěr. Len tvoja láska z prachu nás dvíha do tvojej slávy z temnoty dní. Bremená lámeš, v trápení síl dáš, uzdravuj nás. Len tvoja láska z prachu nás dvíhá do tvojej slávy z temnoty dní. Bremená lámeš, v trápení síl dáš, uzdravuj nás. Tebe môj Boh dvíham svoj hlas, tebe môj Boh vzdávam chválu, tebe môj Boh dvíham svoj hlas. Spievam aleluja, tebe môj Boh dvíham svoj hlas, tebe môj Boh vzdávam chválu, tebe môj Boh dvíham svoj hlas. Spievam aleluja. Púta si zlámal, oči otváraš, armáda krála dnes začíná rás. Smrť vjame vámoc, víťazstvo nám daj, náživý Pán. Tebe môj Boh dvíham svoj hlas, tebe môj Boh vzdávam chválu, tebe môj Boh dvíham svoj hlas, spievam aleluja. Tebe môj Boh dvíham svoj hlas, tebe môj Boh vzdávam chválu, tebe môj Boh dvíham svoj hlas, spievam aleluja. Dvíham svoj hlas, tebe môj Boh vzdávam chválu, tebe môj Boh dvíham svoj hlas, spievam aleluja.